To je vyrobený do roku 67, jo. Asi jo. To je 4K14. Vladimír Vronka, jak jsem říkal, je to zahrádkářská legenda, tenhle traktor. Každý ho v minulým století chtěl, protože kdo neměl TKčko, Vladimír Vronka a TKčko jsou, se opět vrátím k tomu, že 30 skoro legenda, první unifikovaný řady, ten začátek, poté co se to vyráběl 25, pak ty Supry, tu 50, kterou tady taky uvidíme. První unifikovaná řada, která začala vlastně 30, 20, 30. Jinačí je, jak jsem říkal, ze Škodových závodů Plzeň. Je to pouze dvouválec, je to poválečný traktor. Ta 30 zetorácká je o trošku modernější. Startovní číslo 56, Jiří Buchar. A další 25, další zetorácká legenda. Já myslím, že nemá cenu. 25 tady dneska padlo už hodně. To by se mi líbilo. Máme v cíli dalšího účast. Co na to Luboš Holina a jeho Zetor 40. Myslím, že to tady Luboš už taky vyhrál, jestli si to dobře pamatuju. A automatika na šátku nám teď malý. Tak. Luboš Holina a cílový průjezd. Pozdě zařadil. Jedině Tadeáš Brabenec.
který právě odstartoval se Zetorem. Pivo? On tam je kolej, tak si nadskočil. Vyjíždění. Tak máme tady v cílovém kopci sjezdaři by řekli na Hanko, ale to by se to jelo v obráceně, že? A já jsem to jednou dneska použil, takže nemějte mi to za zlý. Já ty lyže docela miluju. Takže máme tady posledního účastníka v kategorii továrna do roku 67. Je to Tadeáš Brabenec s 30, Zetorem. A dneska je v návodu 5krát zopakovaný, že nemáme pít vodu z akumulátoru. Takže takhle jsme technicky postoupili a mezi tím nám Milan ale vyroben pravděpodobně v německém Mannheimu, protože traktory v kategorii dřív do 200, dneska do 250 koní se vyrábí v Německu. Já jsem si dneska vzal kšiltovku se znakem John Deere, protože si vážím toho, že mě bylo umožněno navštívit výrobní závod Mannheimu a muzeum a tu čepici, kterou mám na hlavě, vlastně jinde než v jejich muzeu tenhle model nepořídíte. My jako výrobce těch traktůrků, sekacích traktůrků, takový ty čistý komunální techniky, ale není to pravda, Kubota je největší výrobce zemědělské techniky na světě, protože je to tak asi 3 roky. Pohodička. A dobrý. Přidá. No, už jde. A Kubota a především Honza Souček to zdárně zdolal a Zetor Proxima Plus. Víte, že Styk je legenda Top Gearu, řídil možná všechno, co se řídit dá. Nevím, jaký zkušenosti má s traktorem, ale asi je chtěl získat a proto ho máme tak. Takže vidíte, Styk si jízdu traktorem vyloženě užívá. Podařilo se. A IFA, východoněmecké vozítko nákladní. Jak jsem říkal, ten podvozek se využíval k ledasčemu a v zemědělství to byl průkopník, v tomto tý bylo jednodušší. Trošku mystifikuje. Na traktoru má sice 82,45, ale správně by tam měl mít 102,45, protože traktor je ten samosvodný diferenciál a táhnou ty kola obě dvě, tak aby činnost diferenciálu byla vyřazena.